Ahojte, ahojte. Nachádzame sa opäť pred krčmou v obchodnej štvrti, pred veľkým Narakortom. Ježe, čo teraz sa sebou ďalej? Ja si myslím, že by možno stálo za to ísť potešiť Zoltana tým, že sme sa stali, nazvime to, teda celkom slušným hráčom pokru. Lenže Zoli je samozrejme v úplne inej krčme, alebo možno je u Vivaldiho. Takže to by celkom stálo za menšiu kontrolu. Ono už toho profesionála mi to tuším dalo, ale Zoltán tuším má do toho čo kecať, takže pre istotu ideme tam. Zase tá perfektná večerná atmoška. Niekedy sa dá Zoltán stretnúť rovno tu na... Ja mám takého neblahého tušáka, že chalan bude ako kúzlo krčme. Alebo u Vivaldiho, to je ďalšia možnosť. Môžeme to tak skúsiť. Najprv Vivaldiho, potom krčmu. Tu asi pláče? Aha, tady to asi nie. Ešte, že pritom občas aj myslím. Co som to chtěl říct? Co tě sem přivádí? Snad svůj majetek získáš zpátky. O peníze tu nejde. Banka patřila mé rodině od jak živa. A teď se objeví nějaký člověk a tomu říkáš spravedlnost? To nehovorím. S Bohem. A čo je ven? Vítej, vlku. Zdravím. Vidím, že se zvrátil celý. A Vivaldi získal... Nebo brzo získá svou banku zpátky? Dobře. A tobě kladl ve městě někdo odpor? Ne. A to je opravdu divné. Zřejmě tě někdo chrání. A teď nemyslím bohy. Změňme téma. Vlku? Opravdu v to vítězství věříš, Jevine? Jinak bych neriskoval život ani mučení. Jestli mě chytí, jistě mu neujdu. To je zjevné. Upřímně, Geralte, i ten nejmenší ústupek pro mě bude vítězstvím. Věci se dají do pohybu a pak už to bude jen otázka času. No, len aby. S Bohem. Takže Zoli bude asi někde v uliciach, jako je jeho zvykom. Blízká se na čas. Není obchod, to je pěkné svinstvo. Mluv.
S několika profesionály jsem hrál. Uhu. Nebylo to tak těžké. Tož teď už můžeš hrát o opravdu velké prachy. Praví karbaníci sa ťažko hľadajú, ale hry s nima sú legendárne. No. Áno? Ak nič. Bohem. Rekonráza sme už vlastne robili. No dobré, takže to potešilo. Neokouněj. Aj hardcore jisto. Už sme teda tí profíci, tak by sme mohli skúsiť hrať aj niečo ďalej. Len ono tu je ešte jedno také hráčské hniezdočko niekde na tejto ulici. Pravdu povediac, nepamätám si tak celkom, ako to tam funguje. Viem, že tam bol nejaký zádrhel, že sa dalo niečo zle povedať, tak ideme to vyskúšať. Z týchto dverí to by mohlo byť ono. Áno, je to ono, super. Asi najlepšie zase sejvnúť. Co? Dobrý týpek. Nic. Co je to za lokál? Herna. Bav se, pij a jes. Ale žádný děvky. S kým má cenu se bavit? Jestli chceš hrát v kostky, jdi za kosterem. Pití ti prodá barmanka. Ano, měl bych to udělat takhle. Musí mít. Žena si dělá starosti. Musíš otravovat zrovna teď?
Někdo tady podvádí. U věčného ohně. Dneska mám fakt štěstí. Rádi. Pozor. Vypadá to na pěkně hubený rok. Zajímavé. Co to bylo? Dřív nebo později nás nějaký naštvaný hráč armádě práskl. Zajímavé. Ty meče asi nemáš jen pro parádu, co? No, to teda nie. Kresadlo sa zíde. Oškobou ťa o poslední groš! Zajímavé. A tu máme kostera, takže si to zase uložíme a skúsime ho obohrať. Můžu se zeptat, kdo tě sem poslal? Našel jsem to sám. Jestli za něco stojíš, vítej a dej s námi kostky. A jestli máš hlad nebo žízeň, zeptej se barmanky. Kdo to tady vede? Takové otázky přitahují nechtěnou pozornost. Nemusíš vědět víc, než že to tu patří podnikatelům, kteří nesouhlasí s tím, jak nás omezuje stav nouze. Chtějí tvrdě pracujícím občanům města dopřát trochu zábavy. Aha. Dobře se bav. Dáme kostky? Jestli to nemyslíš vážně, vyber si jiný stůl. Tady jsou jen velké sázky. Jdu do toho. Nespustím tvé ruce z očí. To sú není také veľké stávky, zase, keď to takto vezmeme. Ajaj. To bolo tesné v podstate, ale bolo to dosť zlé, no. By mohol pomôcť. Ne! Ešte by som mohol skúsiť. Až toľko som neprehral. Vítej. Nie sú také veľké tie stávky. Ano. To tak ľahko nedá. Akože som prehral to? No už. Toto je dosť odvážne, ale skúsim to.
on vyhral. Blázon. Než začne to ísť do peňazí, tak načítam ten predošlý stav. Můžu se zeptat, kdo tě sem poslal? Našel jsem to sám. Jestli za něco stojíš, vítej a dej s námi kostky. A jestli máš hlad nebo žízeň, zeptej se barmanky. Kdo to tady vede? Takové otázky přitahují nechtěnou pozornost. Nemusíš vědět víc, než že to tu patří podnikatelům, kteří nesouhlasí s tím, jak nás omezuje stav nouze. Chtějí tvrdě pracujícím občanům města dopřát trochu zábavy. Aha. Dobře se bav. Dáme kostky? Jestli to nemyslíš vážně, vyber si jiný stůl. Tady jsou jen velké sázky. No až také velké neboli. Jdu do toho. Nespustím tvé ruce z očí. Není také zlé. On má veľkú postupku. Ale tuším. No, presne. Polica a behem také. To není dobré. Stačí mu 1-5. Ty kokso, tak ten ma inak nabil. No skúsme ešte. Vít. S. 5, 3, 3, 2. A 6, 5, 3, 2 nechám. Nie, to je veľký risk. Mám tretinu, že padne niečo, čo sa mi bude páčiť viac. Šlaka. Toto je veľmi nepredikovateľná hra. 5, 5, 6, 2, 2, to je dobré. 3, 3, to je blázen. Späťku. Ešte. Vítej. Ono stačí nad ním len raz vyhrať. A bude sa to rátať. 5, 5, 3, 3, to je pekné.
zaujímavé. Ak nehodí niečo na Full House, tak... Zaujímavé. Funguje štatistika veľmi alternatívne. Toto. Možno padne trojka. Tak je ešte jedna jednotka. To je... Ach. To páry. Ale on má lepšie. A jeden z jedniček. Stačí hodiť jednu šestku. Please, chcem to vyhrať. Tri. Nie, tri, dva, jedna, päť. Trojka mi ma zachránila. Sakra! Tak to som skončil v podstate. To je hádový. Toto sú strašné hry. A nudné hlavne, určite pre divákov sú dosť nezáživné. Toto je blázen. Full House nedám, ale... No, tak to je jasné. Dva. Tak ja mám Full House. Please, raz vyhrať. Jak ma toto strašne nebaví, ale chcem urobiť tie, nazvime to, výkonnostné triedy. Peťky, ja mám peťky, to je ešte stále vyrovnané. Stačí jedna peťka je to. Aha! Tak to je v keli. Ja si prehrám všetky peniaze, čo mám.
musím zahistovať a zbaviť sa toho páru. A nechám ten pár a skúsim s týmto niečo urobiť. A je zlá trojica. A peťka, šestka. Ďakujem. A... Super, to sme chceli. Zajímavé. No, môžeme si prehovoriť s barmankou, ktorú asi naštveme. A... Další nováček? Nováčik. Štamgasti to tady asi doporučují. Tenhle kšeft je čím dál nebezpečnější. Nerada bych schnila v base. Ve vězení to není zas tak zlé. Ty jsi zločinec? Tahle herna je jen pro slušný lidi. Bojím se vojenských zákonů. Co když si za to, co dělám, trestal smrtí? Uplatky nestačí. Vojáci jsou čím dál chamtivější a drzejší. Něco se chystá. Doufám, že než se to semele, budu za horama. Co bys rád? Máš. Toto sa zíde. Elektuári. Dobre. Zajevneme a skúsime mu ešte naštvať teda. Co bys rád? Tobie to tady patrí? Ne, ja tomu jen šéfuju. Majitelé si přejí zústať v utajení. Kdo je to? Jsem stělesněná diskrétnost. To já taky. Ptej se takhle dál a možná naštveš dost velkou organizaci. Salamandru. Vypadni hned! No, tak jsme to schytali. Zajímavé. Ale nevadí. Jo, jsme splnili, no. A ono ešte síce nie je zajtra. Ani náhodou nie je zajtra, ale čo by sme mohli skúsiť je ísť za Livordínom. Náhodou pre nás už nemá niečo vylúštené, pretože to by bolo to, čo by nás teraz dosť zvrchovane zaujímalo. Ešte nie je až taká noc v podstate. Nechci, aby si lidi mysleli, že se vybavují. Tam, kde chceme byť. Určite to bude aj Tris, ako každý večer. No jasné, to je iná akcionárka. Ano. Co si zjistil z těch dokumentů? Podařilo se nám objevit umístění poslední buňky salamandry v obchodní čtvrti. Výborně. Hned tam vyrazím. Není to tak prosté. Buňka se nachází zahlídanou zónou. Nikoho tam nepustí. Aha, výjimečný stav. Jaký je plán? Jeden z členů městské stráže pro nás pracuje jako informátor. Má službu na ulicích Vizimy.
Jak ho poznám? Nepoznáš, ale odpoví ti na heslo. Řekni mu. Lily ji ještě nepohltily plameny. Tyhle špionské nesmysly mi lezou na nervy. Odpoví ti? Tři lilie tvoří jednu. Pak ti ukáže cestu ke skrýši. Výborný. Chris Ranuncul je nejkrásnější žena na světě. Kdo se s tím? No, Vlášku, na adresu Chris som ochotný celkom súhlasiť. Aj keď vraj je trošku pozmenená, myslím, že v knihe má nejaké následky pracovného úrazu. Takže poďme hľadať postojníka stráže, ktorý vie heslo. To bude dosť veselé. Skúsme. Ano? Lily ji ještě nepohltili plameny. Co? Tím myslím. Co to tu plácáš? Jdi otravovat někoho jinýho. Tak toto bude ještě veselé. Tak další. Ano? Lily ji ještě musí pohltit plamen. Co? To je nějaký heslo? No, vlastně. Hej, chlapi, máme tu jednoho provokatéra. Raději půjdu. Do lochu s tebou, zaklínači. Máš štěstí, že mám dostat od princezny Ady vyznamenání. Vyznamenání? Za boj s elfskýma záškodníkama. A co mor? Stvůry? Za záškodníky je dvakrát tolik zlata, co za kikimory. Ať jdou líp chytit. Chytit? Stačí jen identifikovat nelidského kolaboranta, ale už jich to moc není. Čest a slávu! Necouri se v noci po ulicích, za každým rohem číhá smrt. Necouri se v noci po ulicích, za každým rohem číhá smrt. V noci se nesmí chodit ven. Ach, ta královská služba. Pro čest a slávu! Ano? Lily ji ještě musí pohltit plamen. Cože? Omlouvám se. Dělám si srandu. Tři lilie značí jednotu. Mohl jsi vybrat lehčí heslo. OK, takže plán. O půlnoci moje jednotka dorazí do stok. Nepůjdeš se mnou? Budeme ti hlídat záda, ale jenom 2 hodiny. Takže se uvidíme tam. Vojáci, pozor! Za mnou, kupředu! Dobre, čiže mám zhruba 2 hodiny. Pro čest a slávu! Mohol by som si to asi označiť. Takto. Ah,
Ono sa na to správne miesto musím samozrejme prebiť. Lebo aby tu neboli utopenci, to by sa muselo niečo stať. Asi je čas na mačičku. No, trúfam si povedať, že žranicu moc netreba, ale... Máme inku zhruba. No fajn, to vyzerá slubne, tak asi si to uložíme pre zmenu alebo pre istotu. Chlapi, žebřík. Všechno v pořádku. Každou minutu čekáme útok salamandry. Vědí o nás. Ne, ale jsou ostražití. Zdá se, že je navštívil někdo důležitý. Toto bude asi docela sekanica. Ano? Tak s Bohem. Tu trochu prehľadám, lebo takéto miesta, kde sa oficiálne nedá dostať, môžu byť zaujímavé z toho hľadiska, že tam môže byť súd s veľmi vzácnou vecou. Isto z princípu, že je to nedostupné.
jedno. Aha. Ještě chvilku. Rychle. Pozor, začínám. Akayala Ambrakur. Máme obraz. Rozmazaný. Nevím, jestli se nám dneska podaří spojit s redanskými. Klid, krystal se už zahřívá. Posílím magickou korelaci. Výborně, máme obraz. Zdravím vás. Zdravím, pane. Zanechme formalit, co chcete. Naše vojenské základny u Vizimy byly zničeny. Myslíme si, že je to práce nilfgaardských špehů. Jinými slovy, jste po kolena ve sračkách. Co to má společného se mnou? Pane, prosíme o finanční pomoc. Proč bych vám měl pomáhat? No, máme společné známé. Pracují pro lidi, kteří na vás mají úzké vazby. Myslíte, že jsem blázen? Ale pane... Zašlo to už moc daleko, všechny ty experimenty, kšeftování s Vistechem. Nepomůžu vám. Slyšel jsi to? Tamhle v průchodu. Aj. No dobré, musím na to ísť lepšie vybavený. Ještě chvilku. Rychle. Pozor, začínám. Akayala Ambrakur. Máme obraz. Rozmazaný. Nevím, jestli se nám dneska podaří spojit s redanskými. Klid, krystal se už zahřívá. Posílím magickou korelaci. Výborně, máme obraz. Zdravím vás. Zdravím, pane. Zanechme formalit, co chcete. Naše vojenské základny u Vizimy byly zničeny. Myslíme si, že je to práce nilfgaardských špehů. Jinými slovy, jste po kolena ve sračkách. Co to má společného se mnou? Pane, prosíme o finanční pomoc. Proč bych vám měl pomáhat? No, máme společné známé. Pracují pro lidi, kteří na vás mají úzké vazby. Myslíte, že jsem blázen? Ale pane... Zašlo to už moc daleko, všechny ty experimenty, kšeftování s Vistechem. Nepomůžu vám. Slyšel jsi to? Tamhle v průchodu. Konec. Postavil se proti Salamandře. Oh.
Yes. Tak toto, takto to má vyzerať. Radovid, to je král. Bravo, pěkná jatka. Kdo jsi? Radovid. Poslyš, Radovide, radši mi honem řekni, co máš společného se Salamandrou, protože mám tušení, že se jednou potkáme. Takhle se mnou už dlouho nikdo nemluvil. Líbíš se mi, jdeš přímo k věci. Řeknu ti, kdo jsem, ale ne ze strachu. Se Salamandrou nemám nic společného, absolutně nic. Když jsi se myslel, že ji využiju jako nástroj, ale rozmyslel jsem se. Nástroj? Politickou páku, zaklínači. Můžeš být konkrétnější? Můžu, ale nechci. Co teď Salamandra dělá, mi prostě nevyhovuje. A to z nás dělá spojence. Hodně štěstí a pozdravuj Adu. Tak Adu, ale... To bolo dosť. Zaujímavé. Aha, to nechceme, ale môžeme pojesť veci aspoň. Možno by sa oplatilo aj zliesť dole. A zas som priotrávený lektvármi. Aha. Zase tie uťaté hlavičky, to je zlaté. Aj tu? Ešte viac zlaté. Už teď je hotový.
výborne. A, nezmestím sa, tak sa musím zase napapať. Ďalší saloši. Vlkodlačí. Toto. No čau. Sú iné skoky, sú reálne. Znáš mě? Rozumíš, to jsem já. Já, zaklínač Vincent, kapitán Vincent. To vysvětluje ty tvé noční výlety. Dával jsem na tebe pozor, ti imbecilové se ani nedostali ze stok. Mám ti za to poděkovat. Jenom mi řekni, co jsi zjistil. To Radovid mluvil přes teleprojekci se Salamandry. Radovid? Král Redanie, ten spratek? Mají tedy řádnou podporu? To ne, on odmítl. Ale mají společné přátele. Ještě něco? Moc ne. Jsme na stejné straně.
pomohu ti vyléčit tu lykantropii. Není třeba. Radši chytám zločince takhle. A navíc se teď všichni banditi ve městě bojí strašlivého monstra, které chrání nevinné. Jako mě. To je dobrá idea. Jak to urobiť? Jsem zaklínač. Zaklínači zabíjejí z rudy. I ty užitečný? O tě nie. Pokračuj. Lovím jen bandity, násilníky a zloděje. Zabíjíš bez soudu. A kolik jich padlo tvým mečem, řezníku z Blavikenu? Uvnitř nejsem monstrum, na rozdíl od tebe. No, to ani já nie som. Máš pravdu, na vzhledu nezáleží. Díky, půjdeme každý svou cestou. Tak to bylo dost dobré. Dobre. A kto to zase netreba? Bych se napil. Také dvere niekam by sa... Aha. Toto môže pomôcť. Se mi nelíbí. Radši zkontroluju sklep. Mi už mačička prestala zaberať. To bola nejaká krátko fungujúca mačička. Vstup do kanálov, to nevyzerá zle. Just wow. Tu.
Ja to rozdelím na dve časti. Pomiešam lektvary. Zameditujem. Takže mačička sa nám nejak minula. A to takže na kompletku. Určite by sme privítali aj nejakú lastovičku. Máme momentálne čas, netušíme. Netušíme. Dobre. Tým som spokojný. Som sa ísť pozrieť za Carmen. Teda ak tam niekde bude, pretože toto je veľmi otázne. A? Oh!
slávu! Tás. Takže rozhodne veľmi zaujímavé bude sa porozprávať s Carmen. Snáď u seba. Veda, zaklínač se nám v pořádku vrátil. Hierofant mi prozradila lék proti likantropii. Musela bys mi ale říct jméno tvého milého. Jméno svého milého ti neprozradím, zaklínači. To ať raději zůstane vlkodlakem. Nech to, Carmen. Já už přece vím, že je Vincent vlkodlak. Neubližuj mu, prosím. Zkusím mu pomoct. Dobře mě poslouchej. Ano. Mluvil jsem s Hierofantem o Vincentově případu. Oh. Druid mi poradil, že kdybys utkala košili z kozího pysku a Vincent by si ji oblékl na noc, kouzlo by to zlomilo. Zkusím to. Přinesl jsem ti kozí pysk. Udělej z něj Vincentovi košili, která zlomí prokletí. Děkuju, Geralte. Ještě dneska půjde Vincent spát v nové noční košili. No, naštěstí nevadí, že jsem to urobil všechno tak nějak naraz. Já jsem úplně zabudol, že jsem vlastně za ňou nebol hned, jako jsem od Hierofanta došel. To bola trochu chyba a odporúčam vám urobiť to skôr v tej kapitole. Ale pravda je taká, že ako vidíte, nie je to veľmi, ako by som to povedal. Proste až tak na tom nezáleží, aby vám to zrujnovalo hru. Dorobí sa to tak nejak samo. Takže... Rána je dám čas a ja idem asi za Triss a Livordínom. Pevne dúfam, že to neurýchli postup nejakým smerom, ktorý by sa mi veľmi nepáčil. Thank you.
Takže smerový ohlín. Len možno bude veľmi dobre si to predtým, ako s ním vôbec budem hovoriť, vložiť. Aha, Chris ide domov. To znamená, že už je fakt neskoro. Asi tu na prednách akor tom uložím. Nie, zase. Zase prís? Rozdvojila alebo ako? Nič, ideálne to bude tu nám uložiť. Keby sme si tým rozhovorom veľmi nepomohli. Ano? U salamandru jsem našel nějaký magický kámen. Zajímavé. Ukaž ho Triss, ta se v takových věcech vyzná. Myslel jsem. Nevyznám se v magii, zaklínači. Aha, tá lach tu ešte stále sedí. No, bola to dlhá noc. A treba povedať, že zaujímavá. Aj keď sa toho vlastne až toľko nestalo. Z dešťa rovnou pod okam. Přesun vojska a teď ještě. Zatiaľ sa nič také strašné nestalo. A tie predchádzajúce hry môžeme úspešne mazať. Alvin tam asi chápe. Istieš? Tiše, Alvin spí. Pamatuješ si, jak sme mluvili o mé totožnosti?
Samozřejmě. Nějaký pokrok? Zatím ani sám nevím. Aha. Geralte? To jsme chceli. Takže mě miluješ a na ní si zapomněl? Triss? Jsi můj drahoušek, víš? Jediný, komu věřím. Tolik si z toho vytrpěl. Zasloužíš si odměnu. Malý spí, můžu ti ukázat pravou magii. Už. No a ešte máme robotu. Tiše, Alvin spí. U jednoho salamandra jsem našel jeden divný magický kámen. Ukaž mi ho. To je telekomunikátor. Uchovává stopy veškerých magických přenosů. Můžeš mluvit srozumitelně. Můžeme to použít, abychom našli skrýš salamandry. Takže? Promluvíme si s Leewardinem na hostině. Dobre, takže mám deň k dobru. A pravdu povediac, chcel som sa vyspať, tak to ešte tiež musím hodiť reč s ňou. Tiše, Alvin spí. Můžeš mi něco říct o tom magickém komunikátoru, který jsem našel v základně salamandry? Umožňuje komunikovat na krátké vzdálenosti. S využitím magie se z něj dají extrahovat užitečné informace. Mohla bys ověřit poslední rozhovor? Bez problémů. Komunikátor vyslal signál do jednoho domu ve Vizimě. Děje se něco, Geralte? Mám jisté tušení. Prozkoumám to a dám ti vědět. Neměj starost. Dobře, dávej na sebe pozor. No a máme tu ráno. No, tak by nás mohlo zaujímať napríklad, ako sa vyspal Vincent. Ale samozrejme nie len to. Ešte tu máme kováča, ktorý by mohol tiež byť akčný. Teda nie tento, ale tento trojár tu za rohom. Konečne niekto ocení mé zboží. Wow. Kameň. Celkom zaujímavý. No, vieme, že ho má, to nám stačí. Čo sa týka alchymie, myslím, že momentálne sme celkom s tými surovinami tak LTP. Ale určite sa môžeme niektorých bežných zbaviť.
aj keď by som to zatiaľ asi nehrotil. Poslali mne za tebou. No a keďže to nechceme hrotiť, tak naozaj idem teraz za tou Carmen. Že ako sa Vincentkovi spalo, obávam sa, že dosť zle. Měla bych teď být u dvora. Vítej. Tak to asi nie. Zbohem. Budeme s tým musieť niečo. Počasie zbude očasú hodné, ale niekedy nechápem jeho zákonitosť. Blíži sa bouška. Carmen. Tak se mu dáš. Prst. Ano? Tak co? Pomohla košile z kozího pisku proti likantropii? Bylo to strašné. Sotva vyšel měsíc, Vincent se proměnil, košile za sebe serval a někam utekl. Neplač, Carmen. Snad se nám podaří najít nějakou účinnější metodu. Ano. Jak se jmenuješ doopravdy? Předpokládám, že Carmen je tvé umělecké jméno. Předpokládáš dobře. Jmenuju se Hela, ale to je pro moje řemeslo moc obyčejné. No, na jednu takú si vzpomínám zo študentských čas, ale v podstatě by som rád věděl, že kde je konec. S Bohem. Úplná průtrž vrač. Dobré. Musím medicínu. Nemám nič, čo by fungovalo na neho. Ale mohol by som skrýtiť. Či náhodou nebude vedieť niečo Kalkstín. Kalkstín by mohol niečo. Vybaviť. A keď už budem v močarine, tak zase pôjdem pozrieť aj jeho fanta. Pri tej príležitosti by som zase vykosil jaskyňu, lebo to je docela dobrý terén na narobenie kopy skúseností. Ahoj, Noli. Máš mluv? Máš minutku. Jo, co tě žere, Geralte? Předem tě varuju. Že asi budu filozofovat. Tam zvedavý, či bude niečo nové? Tož smysl života, co? Ne, mluv. Zlo, se kterým zaklínači bojují, je projevem chaosu a činů, jejichž účelem je narušovat pořádek. Tam, kam se šíří, nelze řádu dosáhnout. Místo světelka moudrosti, jiskřičky naděje a žáru tepla převládne temnota. A v temnotě najdeš jen krev, pazoury a kly. Tak, jako v podhradí. Tož pěkně řečeno, ale jak mladá Sero řekla králu Vridankovi na jejich prvej schůzke, není to zlé, ale má to akési praktické využití. Boj mezi dobrem a zlem se teď odehrává na úplně jiné rovině s jinými pravidly.
a to narušuje i výsadu zaklínačů stále žít a fungovat v tomhle světě. Zlo přestalo být chaotické. Už není tou slepou, živelnou mocí, ale něčím, co dodržuje stanovená pravidla v rámci práv, která mu byla dána. Řídí se dohodami a smlouvami. Tomu se říká pokrok, Geralte. Je nás víc, žijeme díl, dokážeme zvednout vysoký zdi a hned na to se pobíjet po tisícach. Pokrok je jak stádo sviní. Dá ti to výhody, ale jeden se pak nesmí divit, že je všude kolem tolik nasráno. Nasráno nebo ne. Zaklínači jsou tu proto, aby zabíjeli monstra. Ale jak to mám dělat, když se ty pravé stvůry skrývají za ideály, vírou a právem? Povím ti, Geralte, že největší svinstvo a zlo je stejně v morální relativitě, bo ta samotná je nebezpečnější než Kantrionský mor a všichni draci světa dohromady. Zaklínači budou vždycky potřeba, ať už nás to stádo sviní zavede, kam zavede. Jak říkal král Desmond po použití nočníku, tohle neuchopí ani seberozumnější mysl. Díky, Zoltane. Myslím, že rozumím. No, ideme použiť Kalkstínov teleport. Možno je ten Kalkstín aj tu? A nie, zjavne nie. Hlavne, že si skrátime cestu. Musím tu formuli ešte promysleť. Áno? Jak jde výskum? Mám novou teorii, skutečný milník ve vývoji alchymie. Všechno živé i neživé se skládá z malých částeček, pouhým okem neviditelných. Aha. Ty částečky jsou v neustálém pohybu, kmitají k sobě a od sebe. Ještě nevím, jak to empiricky potvrdit, ale určitě na něco přijdu. Víš co, vysvětlíš mi to později. Ano. Mohl bys mi udělat elixír proti kletbě likantropie? Nevím, nikdy jsem to neskoušel. Kdysi jsem namíchal kouzelný lektvar pro jednu osobu proměněnou v sokola, ale nevím, jestli to fungovalo. Potřeboval bych elixír pro vlkodlaka. Zamilovala se do něj jedna mladá holka. Znáš to? Normálně to nedělám, ale tobě toho dost dlužím. Tak dobře, aparaturu i přísady naštěstí mám, ale chvíli potrvá, než přepočítám dávkování. Stav se později, ano? Výborně, to nám vyhovuje, aspoň stihneme vybavit Hierofanta a cestovat jasný. Mali salamandráci tú základňu. To čo bolo? Omfaga. Takže tu bola tá základňa.
isto zo zvedavosti, či tam niečo nezostalo. Zostalo, aha. Pojatého a saloši. Dopredu nadopovať. Ano? Jak jde výzkum? Mám novou teorii. Skutečný milník ve vývoji alchymie. Všechno živé i neživé se skládá z malých částeček. Pouhým okem neviditelných. Aha. Ty částečky jsou v neustálém pohybu. Kmitají k sobě a od sebe. Ještě nevím, jak to empiricky potvrdit, ale určitě na něco přijdu. Víš co? Vysvětlíš mi to později. Ano. Kalkstín, atomista. Mohl bys mi udělat elixír proti kletbě likantropie? Nevím, nikdy jsem to neskoušel. Kdysi jsem namíchal kouzelný lektvar pro jednu osobu proměněnou v sokola, ale nevím, jestli to fungovalo. Potřeboval bych elixír pro vlkodlaka. Zamilovala se do něj jedna mladá holka. Znáš to? Normálně to nedělám, ale tobě toho dost dlužím. Tak dobře, aparaturu i přísady naštěstí mám, ale chvíli potrvá, než přepočítám dávkování. Stav se později, ano? Jasně. Urobím vlastně kolečko, cestu Salamandry v základňu, Hierofanta k jaskyni a naspäť ku Kalkstínovi. Ale však nemuselo. To mám rozumieť ako, že to je búrka? Ideme na tú základňu.
A... Aha, tak čo, aké pozostatky sú tu? Myslím, že to je celkom fajn. Pokilovali sme, čo sa dalo. Thank you.
pekne to vyzerá, ten uhlický háj, keď sa k tomu človek blíži. Nemáme hierofanta. Poslouchám. Máš pekné. Vlast sa vždy hodí. Ja chcem hierofanta. Vážne nie je. Dobre, kde by som ho mohol nájsť? Aha, tam je. Však ja som s ním predtým kecal, tak prečo to tak nedopadlo? Bílý vlku. Je po všem. Vůdce salamandry je mrtev. Celé mé společenstvo je ti vděčné. Jsi naším přítelem a vždycky ti rádi pomůžeme. Vrátím se teď ke svým bratřím. Měj se dobře, vlku. Takže vodca je či nie je mŕtvy, to bola veľmi nešťastná formulácia vlastne. Takže si ideme trošku pogrindiť, môže sa nám to hodiť. Spora to tiež bývalo tvrdšie kedysi. Čaute, havraníky, papáte z dochlinku. Jednobodové príšerky, to ne. No a zase mačička, to je by far najdôležitejší elixír, mám taký pocit. Rafarda sme chceli dať sem.
farda sme chceli takto. Nejaká malá regenerácia by sa zišla. A páčičku. Chceli tiež. Tam. Kuhališkovia sú fajn, 700 bodov za kus. Takže ešte dvaja. Dobre, takže tu už v podstate niečo hľadať. Je nejakých 3000 bodov treba do ďalšieho levelu. Nie.
Očkovia to majú pomerne blbé. Môžeme sa pomaličky vrátiť ku Kalkstínovi. Kalkstín by mohol mať hotový lektvoš. No by možno naozaj stačilo, že vyjsť z tej veže a vrátiť sa tam do jednotke Víčerovej byklo jesť k výsledku v takýchto prípadoch. Za to, keby som sa nemusel tady to... Jak som sa sem dostal, to som nepochopil, ale nevadí. Aspoň to budeme mať rýchlejšie za sebou. Zase prší. Neuveriteľné. Ono by sa mi celkom páčilo, keby som to fakt v nejakom dohľadnom čase, kokosa Katma, v celkom dohľadnom čase ukončil s tou Carmen. Proste ešte predtým, ako ukončím kapitolu, čo možno bude v priebehu tohoto, možno ďalšieho prenosu, no skôr ďalšieho, tak by som sa mal postarať o to, aby tá Carmen vlastne zaznamenala Vincentové zlepšenie. No Vincent nebude veľmi rád. Lebo Vincent ten je spokojný s tým, že teraz je akože superhero. Ale Carmen bude asi trošku radšej, keď sa... Ľudný. Aha, tak to asi nie. Zaujímavé, tu mapu si musíme pozrieť. Mapa je OK, takže rovno takto za nosom. Doma. Tam som zvedavý, či Kalkstín niečo má. Áno? Máš už pro mě ten lektvar proti lykantropii? Mám, ale neslibuju ti, že to bude fungovat. Ta dívka to musí vyzkoušet na vlastní riziko. A aby to fungovalo, musí do lektvaru ještě uronit slzu. Panenská slza je poslední přísada. Moment, říkal jsem snad, že je to pana? Říkal si mladá dívka. A jestli jsem to dobře pochopil, tak s tím vlkodlakem ještě nejsou svoji. Kokstine, měl bys z té laboratoře občas vylézt. Kde já teď seženu panu?
Obávám se, že panenská slza je tam nezbytná, ale to by neměl být problém, ne? No, to bude dost velký problém. Ano, tím to bude. Pouso. No, čo už, no, skúsime niečo vymyslieť, ale... Tam teraz. Skúsme do Kaokstinovho labáku a potom uvidíme, čo ďalej. Pánu, to sú nápady. Matne si spomínam na nejaké riešenie, ale to bolo dosť dávno. Teraz už len tú pannu nájsť, tak to bude dosť tricky podľa môjho názoru. Ale to povedať, nemám tak celkom tušáka, že kde by som ju mohol nájsť, pretože to ako v realite, tak aj tu na to budú asi dosť veľké problémy. Toto. Neviem, v tejto štvrti pannu asi nenájdeme, asi sa prejdeme do obchodnej štvrte. Ja neviem, nie som si celkom istý. Toto bude problém, toto bude veľmi veľký problém. To je ale slejvák. Budou záplavy. Dobrá. Kdyby som tak... To je ale slejvák. A som to určite urobil. Toto je síce posledná časť, kde som... Budou záplavy. Moment, a čo keby sme skúsili? Vyzerajú jak mníšky. Tebe něco udělat? Odpusť. Potřebuju slzu panny, abych mohl z jednoho muže sejmout prokletí. To je vážně nečekaná prosba. Myslel jsem, že mi pomůžeš. Pomáhat druhým, to je mé poslání. A jsem ta pravá i v téhle věci. Uroním pro tebe tu slzu. Děkuji.
Oleba. Dúfam, že naozaj bola, lebo v tomto smere sú pochybnosti vždy na mieste, že áno. Carmen bude mať veľkú radosť. Ano? Poprosil jsem známého o kouzelný lektvar proti likantropii. Mělo by to pomoct. Děkuju, zaklínači. Jak se ti odměním? Jednoduše. Nikomu ani nemukneš, že jsem ti pomohl zadarmo. Zkazilo by mi to pověst. Děkuju. Jdu tu medicínu zanést Vincentovi. Juhu. Plná průtrž mrače. No dobre, a ešte by som sa mohol zastaviť u Kováča, ale už asi nie u týchto, tí už za mňa budú patrične napúčaní. Ale tak trošku mohol byť znovu aktívny po tom, čo som vyviedol. Copak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Nemůžu. Nikdo mi tě nedoporučil a já své zboží prodávám jenom našim a známým. Tak s Bohem. Bože, však já mám průser. To znamená, že stále fungují rádovi? Tak to si idem zo srandy overiť, to by ma veľmi prekvapilo, keby ešte stále rádový kováč fungoval, však ja som sa nimi rozhádal, pokiaľ viem. No alebo je to bug v hre. Pane? Môžu sa podívať. Jak si přeješ? Aha, fakt. Ale budíš. Mám hlad. A blíži sa večer a možno by som ešte mal prehovoriť raz s Livordínom. Aj keď by to možno nebolo celkom potrebné. Co tě k nám přivádí? I když lepší, čeho bych se napil. Není to nic? Co tě k nám přivádí?
jsi tu nový, viď? Měl by si zdávat pozor. Psi odlišují. Je to jiná. Ale tak nějak zajímavě. Posaď se, hned jsem u tebe. No, nič také zaujímavé nemá. Ale Livordina môžem skúsiť navštíviť. Dobře, že jdeš, zaklínači. Máme nové informace o Salamandře. Jak dobré jsou to zprávy? Žel moc dobré ne. Jejich vliv sahá dále, než jsme čekali. A řekl bych, že ty máš pro mě nabídku. Proč ten sarkazmus, zaklínači? Salamandra má silnou politickou podporu. Tak silnou, že se nám nepodařilo přesvědčit místní politické ani vojenské vedení, aby zakročilo. Jak je to možné? Nevím, ale mám podezření, že to má spojitost s nedávno vydanými podezřelými edikty. Co s tím plánuješ udělat? Potřebujeme podporu, a ne jen tak nějakou. Dobře vycvičenou vojenskou či paravojenskou jednotku. Co s tím mám společného já? Tvoje proslulost a neutralita se v tomto případě může hodit. Chceme, abys vyjednával s našimi potenciálními spojenci. Koho máš na mysli? Ty, kterým Salamandra vadí. Skojatel, řád planoucí růže. Pochybuji, že by ses domluvil s velerádem. Uvidím, co se s tím dá udělat. Pokud uspěješ, setkáme se tady. Všetkého, ešte pozrieť tú skrýšu a potom uvidíme, čo ďalej. Tak to udelá. Tak sa teraz rozlúčime opäť po dverách krčmi, ako to zvykneme. A uvidíme sa zase za chvíľku, alebo kto vie, kde, že kedy a kde.